A potom, keď zložila, tak on sa tak na mňa otočil a vraví, what was this? Ja úplne. Mně to přijde hrozně sympatický. Já nevím, já jim hrozně fandím. A potom si ešte, pamätám na jednu mladú slečnu, ktorá prišla, povedala mi, to bolo, sa hlásila na pozíciu recepčnej na kliniku a povedala mi, že ona má zaujímavé o part-time, ale že ak tam nebude 45, takže vôbec akože nemá o to záujem. Ja som sa tak schutí zasmiala, že na part-time 45. No, aspoň víc, co chtějí. No. A vrejme, nechcela by si to robiť z home office? Recepčníčka Presne to tak. okýnko, dobrý deň. Teraz som na záchode. A teraz taky. A prídem za 5 minút. Keď si to zoberieš, že ako to napríklad v rodine máte rozložené, že tebe nekončí tá šichta v úvodzovkách s tým dieťaťom potom, ako odbije, dajme tomu 5. hodina. A toto mi príde hrozne nespravodlivé na tom všetkom, že prečo by naozaj po založení rodiny nemali tie financie chodiť na ten jeden účet? Už mám na to úplne iný názor, ako som mala pred otehotnením. Ale aj z toho opačného uhla pohľadu, že kebyže som ja ten, ktorý zabezpečuje rodinu, tak by som chcela, aby ten partner alebo partnerka aby proste neboli finančne nejakým spôsobom stiesnení. Deprimovaní. Aby neboli proste deprimovaní, aby sme si boli rovní. Tak. No. A to zní hezky. Súhlasím. Naozaj som sama prekvapená, že ako sa ti ten názor zmení tým, že žiješ tú situáciu a vidíš, aké strašne nespravodlivé to je. A teraz sa tak nejako pomaly, prirodzene dostaneme k spoločnosti. Spoločnosť versus žena s malým dieťaťom. Versus spoločnosť versus tá žena. Keď som prišla večer domov, to už je ako po 8 alebo po 8:30 z toho nášho prvého natáčania vlastne, tak som bola hrozne z toho ako taká celá vytešená a chlap mi napísal, že kto ti stráži decko, ty Lenže on nevedel, že Sugar Daddy je proste môj vzor v rámci komunikácie s touto sortou lidí. Followermi, hej. Tak som mu tak slušne odpísala, že pes. Ty. No. Vieš, ale že... Mne to úplne že proste mne niekto stráži dieťa. A to isté, keď idem do tej práce párkrát za mesiac, tak sa ma spýtajú, že a kto je s dieťaťom? Koľkokrát sa to Davida spýtajú, že kto ti stráži dieťa? Každý ráno určite sa ho pýtajú. No každé ráno určite. A ja sa tak strašne rada budem pýtať mužov v budúcnosti, že Pane Bože, kto vám stráži dieťa? Kde je vaše dieťa? Čo robí? Kto vám ho stráži? Když se nám narodila jednička, tak manžel šel do hostince. A já říkám... Suchá dáseň. Říkám, hele, klidně, já ti to dítě pohlídám. A to si myslím, že v nás vyvolalo takovou jako debatu, jo? Že si jako šáhnu do svědomí, jako vlastně, že já mu ty děti taky hlídám. Že to je takový... Ja si myslím, že ani tí naši manželia si neuvedomujú občas, že to dieťa je vlastne naše spoločné, že obidvaja by sme sa rovnakým dielom mali podieľať. No já jsem hrozně zvědavá, protože teďka někdy můj manžel řekl takovou posvátnou paragraf, bych tak řekla, ano. Že ty děti jsou můj projekt a ta jeho práce je jeho projekt. Mm-hmm. A já jsem si říkala, no ale to je hezký, ale já takhle s nima, to je na dobu určitou, jo, ta rodičovská mě tady naučila minule, já to používám pořád. Mně to změnilo život. Napište si to někam. Ale je to také, krásný? Že sa nezrútiš z toho. No právě. Ale ono to naozaj je na dobu určitú. Je to na dobu určitú. A toto si myslím, že šťastná úplne. Podľa mňa, kebyže to príjmu aj tie ženy, ktoré hlásajú, že decko patrí proste do kaviarní, do kasína a tak ďalej, tak keby naozaj prijali ten fakt, že je to na dobu určitú, tak by nemali žiadny problém, pretože... Ja s ním do toho kasína teda nepôjdu. No, počkaj, dneska, pretože dneska sme mali naozaj brutálne ťažký deň s dieťaťom a na Facebooku na mňa vyskočilo, že nejaké priznania matiek, že ja viem, že som hrozná matka, dieťa mi spadlo do ohnište. Na toto si odteraz vždycky spomeniem, že nakoľko mi nespadlo do pahreby, tak proste je všetko dneska v poriadku. Dobrý den prakticky. Dneska je dobrý deň, áno, dneska byl v ohništi nebyl. Na nás šťastie usmievá, žiadny špekáčik dneska z dieťaťa nie je. Ty děti jsou momentálně ten můj projekt, na kterém já pracuji 24/7 a práce jeho projekt, že mu s prací taky přece nepomáhám. Jo? Lenže ty mu pomáhaš tým, že sa staráš o vaše deti. Tak, ale já jsem si říkala, že když půjdu do práce, tak čím budou teda ty děti projekt? No ne, mě to jako hrozně zajímá. No budete si musieť kúpiť psa, aby to bol jeho projekt. No tak samozřejmě, tak čo? Požičáme Eddieho. Požičáme Eddieho a bude prostě hlídat pesty.
Jako mě by zajímalo vás ženy, které už pracujete které už pracujete, jak to máte rozdělené? I ty domácí práce by mě zajímaly, kdo vyzvedává z kroužku, kdo je vozí na kroužek, nebo já neříkejte mi, že vy. Presne preto to som povedala, že my napríklad, čo sa financí týka, už nikdy nepôjdeme 50/50, pretože mali sme takú debatu ohľadom škôlky. Hej? A v pracovisku môjho drahého partnera tak je škôlka. Že tam môžu chodiť deti zamestnancov, ale aj ostatní. A ja mu vravím, jej, to je krásne. Tak vy budete spolu chodiť do škôlky. A on sa tak zľakol, vieš, úplne som videla tú smrť v očiach. A ja mu vravím, tak snad si nemyslíš, že na jednu lokalitu budem chodiť ja a ty tam potom prídeš ako šaman proste, navoňaný, vieš, s vyfúkanými vlasmi. To není moje dítě. O 15 minút po nás, ako, no. Ale ja ako verím, že on ju bude vyzdvihávať, že proste pre ňu príde na tie krúžky, lebo ako my si tu narobíme srandu, ale napríklad David, on je fenomenálny otec, hej, že tam on zastúpi úplne všetko, keď mu poviem, že čo má urobiť, tak to urobí. Musíš to říct, no. Musíš to povedať, ale toto počujem od veľmi veľa žien, že by im veľmi pomohlo, kebyže nemusia prosiť o tú pomoc. No tak to je taky to, co ti trošku jako schazuje to tvoje sebevědomí, že jo? Jo, jakože si musíš poprosit, nevadí. Nebo mě to, já nevím. Naša situácia z tohto víkendu bola, kedy som sa snažila v rámci zachovania svojho psychického nejakého ešte balancu, hej, dať dieťa do kočíka. Proste bol to krik na celú bytovku, že naozaj podľa mňa aj tí dôchodcovia, ktorí majú to na čúvátko, na slúchátko teda, tak si povedali, že Pane Bože, čo tam robia tomu dieťaťu? Nič, dávame ho do kočíka. A počula som, ako si drahý fúka vlasy. Vieš? A ja si úplne vravím, že robí si zo mňa posmech, má ma naozaj ako na srandu. Tak som to dieťa do toho kočíka dala a išla som za ním a vravím mu, že počuješ to? Prečo mi neprídeš pomôcť? A on mi povedal, že ja som to v rámci tejto situácie vyhodnotil tak, že by som ničím nemohol prispieť. A ja, že ty ňuňu, no tak keď si budete umývať zuby večer, hej, tak ja nebudem robiť animátorku. Presne tiež to vyhodnotím, zavriem sa do tej miestnosti a vyhodnotím to, že moje pôsobenie v tej miestnosti vlastne prinesie väčší pôžitok ako to, keby som sa snažila zabaviť dieťa. No všechno je jenom o tom, jak to vyhodnotíš, že jo, evidentně. No, mně se líbil manžel, který ani nevěděl, kam chodila jednička do školky. Keď sa bavíme o tej spoločnosti ako takej, tak si myslím, že aj tú rodinu môžeme považovať akože za spoločnosť. Mala si nejaké také tajné predstavy ohľadom pomoci, napríklad tvojej rodiny voči tebe, které se nestretli s realitou? No tak tajný představy, ale to jako já už jsem to mámě dávno odpustila. Takhle, já nejsem náročný člověk, si myslím, že spíš jsem jako takový people pleaser, než abych já vyžadovala nějakou pomoc, nějakou extra pomoc. Znamená, akorát jsem měla narodit dvojka a říkám to mámě, že je tady ten termínek a říkala jsem jí to, že když ti dají ten termín, jako kdy se bude rodit, že jo, kdy to je, prostě já nevím, v tom prvním, jo, už to máme spočítaný, že jo, v tom prvním trimestru a tak. A říká mi to a máma, no ale to je teda, a to bylo půl roku předtím, jo. No to je blbý, protože my takhle vždycky, každý rok jezdíme na dovolenou. A já, no tak to je výborný, no tak to můžete ale posunout, ne letos, výjimečně, ne, to byste mohli? Ne, to by nemohli. Takže máma, ona je totiž taky people pleaser, takže chtěla oplízovat mě, ale i svýho manžela. Takže vymyslela to, že vemou naši jedničku, že vemou s sebou na tu dovolenou. Ano. Jo, v tu chvíli tak jednička bude na dovolený s mámou, ale ta jednička je ta autistická jednička, takže já chápu na jednu stranu, že to ještě a tenkrát... A vtedy jste to nevěděli. No my jsme to nevěděli, ale už byl náročný. Jo, takový náročný náročný na přípravu, ale takový náročný na opečovávání. No a takhle se to prostě řešilo celý já nevím, jeden celý trimestr se prostě řešilo to, jestli teda jednička pojede na tu dovolenou nebo ne. A většinou to bylo tak, že jeden týden bylo, jo, tak pojede, to bude výborný. A druhý týden bylo, když my nevíme, jestli si do toho auta jako dá ta sedačka dopředu, ta dětská, já se na to musím podívat. A další týden zase bylo, je to úplně v pohodě, to se dá. A další týden bylo, ne, to se nedá. A já už jsem byla tak hormonálně, tak ve stresu prostě, že když jsme tam jako byli jednou na návštěvě, tak jsem na oba začala hrozně řvát. Poslední bod byl to, nebo taková ta poslední kapička, že vlastně mě řekli, že když teda protože oni mají jako velký auto, že tak karavan, že jo, a oni chtěli dát tu autosedačku jako dopředu, no a tam prostě byla
moje máma psala i na ministerstvo silnic a dálnic, ty vole, v Chorvatsku, jestli prostě může být ta sedačka, jo, vepředu. Nikdo jí neodpověděl, což se opravdu divím, podle mě si říkají, ty vole, to je dobrá otázka. No a bylo to tak, že kdyby náhodou je chtěli vrátit z těch chorvatských hranic, tak jestli by tam Robert nepřijel pro tu jedničku. Můj manžel, jestli by pro něj nepřijel pro tu jedničku. No a to pro mě bylo úplně, jakože já říkám, no tak já budu rodit a on ale pojede prostě. Něho, nie, aj pre Roberta, ak sa pamätám dobre z rozprávania. My jsme oba jsme byli úplně jako... Že tam sa vzdal prostě. Tam se oba jsme byli úplně... Jako ty vole. Takže to skončilo, takže jsem tam řevala, že rozhodně Robert, když já budu rodit zrovna, tak rozhodně nikam nepojede do Chorvatska. No prostě to bylo úplně to jsem prostě, no. No nakonec tam nejel, ale nakonec jsem stejně rodila, oni tady ještě byli, že jo. Ale víš, že třeba i moje mamka, mě třeba hrozně se dotklo, že jsem porodila a že ona se nepřišla ani na 3 se nepřišla podívat jako do porodnice. Jo, třeba řekla, že má nějakou rýmu trošku. Víš, a já jako nejsem jako nějaký cimprdlich, jako že bych řekla, no tak rýma, no tak to ne, tak jako já jsem taky měla trošku rýmu, že jo, no tak jo, klidně ta paní, co se mnou byla na pokoji, klidně taky mohla mít rýmu, jo, že jako to nebylo v rámci nějaký jako infekčnosti takový, ale mně prostě přišlo, že jako na to, já nevím, jestli na to nebyla nějak připravená, nebo co. Že prostě si cítila, že vnútorně se tam nehrnula do tej pôrodnice. No vůbec, ale jakože vůbec. Že prostě kebyže chcela, tak si může dať rúšku a že si zakývate aspoň v chodbě. No, že jo, nebo kytičku třeba mi mohla přinést. Víš, jako něco takového, že jsem čekala jako trošku větší vodní nějakou zaangažovanost. No a podporu, víš, co mě jako hrozně chybilo, že než jsem se vlastně jako dostala z toho, že jak hodně se mě to dotklo, tak jsem jako fakt jsem byla hodně naštvaná na ní. Mm-hmm. A povedala si to? Vydiskutovali jste si to? Jo, říkali jsme si to, no. A mala nějakou sebeobranu? Neměla. Já si totiž myslím, že to je zrovna ta generace, to je zajímavé, že zrovna s tou 2, oni se narodili ve stejný den, jo. Sice jiný rok, samozřejmě, jako to dává smysl, ale ve stejný den. A jsem jako byla hrozně vtipná na porodním sále. Říkám, já to chci porodit dneska, protože nemám žádný dárek pro mámu. No dobře. No a mně přijde, že jak ta moje 2 je hrozně emocionální, tak moje mamka se v ní hrozně vidí, protože ty emoce podle mě ona má úplně stejný, akorát je má schovaný. Mm-hmm. Což si myslím, že ona je takovej ten ročník, že já to nechci říkat, že je to dáma, ale takovej ten ročník, který si ty emoce radši schová, aby to nikdo neviděl. Mm-hmm. Jo, a potom, jak si to řeší v sobě a vlastně nic neříká, aby někoho neurazila, třeba mě, tak to potom dělá hrozně takovýhle jako nepořádky. Jo, že si třeba myslím, že by mi řekla teda Kláro, ale já jsem z toho úplně alkohol na větvi a fakt jako mě z toho úplně není dobře a úplně najednou cítím, že i moje role v rodině je úplně jiná a neumím s tím pracovat, tak já řeknu, hele, promluvíme si o tom, chápu to, dobrý. Mm-hmm. Ale takhle vlastně to udělalo mě vnitřně takovou jako bolest, dá se říct. A ty jsi měla něco, co tě překvapilo? A já jsem mala něco, co se ma dotklo. Nebo dotklo, no. Mňa sa hrozně dotklo to, že keď mi ľudia vraveli z mojej rodiny, keď som bola tehotná, že prídu kočíkovať. Ja som fakt čakala, že prídu. A potom, keď tam chodíš sama s tým kočárom. Oni neprišli, tak si uravíš, že kde ste? To se jenom tak říká. Keď porodíš a máš doma novorodenca, tak že ti navaria a donesú ti to. Vieš, že to je taký prejav lásky, si myslím. No... Máme asi moc přehnané očekávání, že? Myslíš, že jsou to přehnané očekávání? Nemyslím. To se ma dotklo hrozně, lebo to je také, že vieš, neviem, koľko tých detí bude mať, či je to moje prvé, posledné. Ja pri ľuďoch, ktorých mám rada, tak naozaj sa snažím, aby keď môžem, ten život zjednodušiť. Čiže hociaká moja kamarátka teraz bude rodiť, tak prostě je pošlom ten hrniec navarenej polievky, jej ho nechám pred vchodovými dvermi, pretože nepotrebuješ návštevu, hej? Ne. Absolutně, ale potrebuješ ten hrniec tej polievky. To jo, no. To je hezký. A toto mi hrozně tak poplakala dušička, že prostě prečo nepíšete, že aké jedlo by som chcela navariť? Jako halo. Ne, ale mně třeba přijde, když je člověk jako nemocnej, takže mu jako volají víc a častěji, než jako po porodu. Já nevím, jestli je to takový jako... Podle mě je to tak frekventované, jako... že prostě to neberú ako veľkú vec, lebo oni nemusia rodiť. Myslím, že člověk časom zabúda, že aké to je. Já doufám, že to nezapomenu. A prekvapila ma potom hrozně generácia mojich, vlastně našich starých rodičov, prarodičov. To je podľa mňa najnevychovanejšia generácia, ktorá existuje, pretože tak ako oni pindajú na generáciu mladšiu, tak proste oni sami sú jedna
absolútne nevychovaná generácia. Ja nemám na nich slov. To sú tak drzí a nevychovaní ľudia. A ja som rozmýšľala nad tým, že čím to je. Myslím si, že tým, ako oni vždy kázali, že musíme mať úctu k starším. A pri nich tí starší už povymierali, že oni naozaj už tú úctu nemajú mať ku komu. A tak, ako nemali oni úctu k svojim deťom a teraz nemajú ani k svojim vnúčatám, ani k nikomu, kto je mladší ako on, takže sa vo výsledku správajú ako také ťažké hovada. Myslíš, že to je takový to, že nemáš přirozenýho predátora, víš? Presne, pretože vymrel. Tak sa aj rozmnožili důchodci. No. Čiže už sa nerozmnožujú. Kecov a pínt a proste neadekvátnych reakcií, to je strašné. Mala si nejaký problém s dôchodcami? Teďka zrovna, tak problém. Já bych řekla, že všechny problémy řeším takovou zvláštní metodou toho, že většinou ty důchodce jako udělám oční kontakt a pozdravím je. Řeknu jako, dobrý den. A oni jsou zmatený, protože my všichni mladí vypadáme úplně stejně, tak neví, jestli jsme jejich vnučka nebo prostě sousedka, že jo. Mm-hmm. Takže asi takhle. No, protože to moje jednička tak jela tramvají a zařvala. Jo, ty autisti někdy dělají ty zvuky, ať by jako byla potřeba, že? Třeba teďka, já jsem se malovala a on najednou tak zařval, že jsem doma úplně měla infarkt normálně, ale to je úplně z ničeho nic, to vůbec nevíš. Ne, to nebylo to je prostě jenom jako, jak když se kopneš do palce. Aha. Jo, dejme tomu. Jo, tak takhle, ale úplně z ničeho nic, tam vůbec není jako pro nás, pozorovatele, tam vůbec není jako proč. Mm-hmm. Jako, jo, to on jenom jde a nejenom zařve, ale fakt jako úplně, kdyby mu trhli nohu. Jo? A já jsem měla úplně, já už jsem si říkala, já už to mám takový, jako fakt takový infarktový stavy, jo? Že vlastně ty nevíš, kdy to jako přijde, že u klasického dítěte, že jo, třeba se dobře nakopne, tak čekáš, že asi bude řvát, že jo. Ale ne, tady ten prostě jde, takhle jenom okolo a nejenom prostě, a zařve tyhle. No, nic. No a přesně takhle, tak jsem se tam nějak protočil v té tramvaji a zařval úplně přímo do ucha nějaký paní chudák. Já jsem si říkala, ty vole, chudák paní, prostě, no jako, no dobrý. Ale jako je tak pro mě je takový, pořád ještě jsem se nezžila s tím, že bych jako všem měla vykládat, že je autista, nebo jo, že nevím. My jsme se o tom teďka bavili s ostatníma mámama, co jejich děti chodí taky do speciální třídy a ta jedna dokonce říkala, že se s jinou babou i poprala. Jo, tak daleko o jsem... O čom? Já nevím, protože já Zjistíš jsem... Já se příště se zeptám. A vy jste se prala proč tu mamu? Opravdu každá z nás, co máme takhle jako náročnější děti jako na výchovu a co se náročnější chovají v nějakém prostředí, tak většinou prostě máme problém s těmi důchodcema. Presne, pretože sú nevychovaní, lebo oni nemajú úctu k nikomu. Tak my bychom mohli byť tí predátori. To, čo urobili z tých svojich detí, pochopenie našich rodičov a to, čo potom oni robili nám, tak to presne vychádza z toho, že oni nemajú úctu k nikomu. Ale vieš, čo sa mi páči na tejto mladej generácii, že oni sa s tým, pardon za výraz, neserú. Vieš, že teraz sme pozerali na Lovu a tam to bol taký nádherný príklad. Ale fakt, my sme pozerali to na Lovu a tam bol nejaký mladý chalan, myslím si, že mohol mať tak maximálne 18 rokov. Hej, čo je tá veková minimálna hranica, kedy do toho na Lovu môžeš ísť a bol tam kalkulátor. Čiže pán nejaký 40-tník. Vieš, kto je to kalkulátor? Ale jo, tak jednou som to videla. No a jednoducho, on ten kalkulátor mu povedal niečo také štipľavé tomu 18-ročnému chalanovi a on sa absolútne nebal mu to proste vrátiť trojnásobne. Vieš, že čo do ňoho, ako on bude... A mne to príde hrozne sympatické, pretože prečo by sa mal na teba vyvyšovať niekto, kto má 40 rokov, tak ste proste dve ľudské bytosti a jednoducho ten medziľudský vzťah, rešpekt medziľudský tam jednoducho musí byť. Prečo by starší nemal mať rešpekt voči mladšiemu? Určitě. Joj, hrozně som z této témy taká nepolichotená. A ty máš nějakou příhodu s důchodcema? S dôchodcami? No jistě. Vieš čo, ja ich mám veľa, ale nakoľko už nemáme veľa času, tak jedna, ktorá... to je také hrozne pekné, pretože ja som tam vlastne prečítala ten svoj vnútorný rozpoložený stav a vedela som, že potrebujem nejaký ten čas pre seba a vypadnúť na chvíľočku z domu, pretože išli sme... Poznáš tú moju kamarátku? Hej. Tak sme jednoducho išli spoločne po ulici a išli sme niekde blízko múzea a oni tam akurát prerábali cesty. A oproti nám išiel dôchodcovský pár. Mohli mať, ja neviem, 70 rokov alebo tak. Ale tá ulica bola dosť široká na to, aby sme sa tam všetci zmestili, ale oni boli strašne roztiahnutí a teraz prirodzene čakáš, že sa zúžia, že ti dajú aj tebe priestor zo slušnosti, aby si mohla prejsť, aby ste sa jednoducho na tú ulicu, kde sa normálne zmestíte, aby ste sa na ňu zmestili. To je ich ulice. Ale oni sa proste nespratali. Nemusí. No, oni sa stade nespratali. Ste prišli přes ne, ne? Drgli sme do seba, vieš? A teraz tá bába sa otočila a vraví tomu pánovi, že to budú nejaké Ukrajinky drzé. Počúvaj, ja som sa otočila, pretože som bola
v miernom psychickom rozpoložení a ja som jej predviedla slovenský temperament a tam som pochopila, že nie je to moje vnútro akože v dobrom stave a že naozaj si musím dať čas pre seba, pretože... Hustý. A potom, keď som im povedala všetko, čo som chcela, no tá je taká veľmi mierumilovná, že tá do absolútne žiadneho konfliktu nejde, tak som iba videla, ako má oči vypulené a potom mi vravela, že hele, Mimi, ja už musím ísť. Ja, že prepáč, proste, ja som sa rozohnila, ale jednoducho Ukrajinky, že proste ťa ešte ako... A vravím, že keď už chceme slovíčkári, tak jedna je zo Slovenska, druhá je Polka Ruska, Polka Afganistánka, keď už chceme slovíčkári. A oni dostali infarkt, ty vole. No. Fú, áno, ale... Sme zakončili proste. No Drzáni drzí starý. Prečo by sa nemali uhnúť, keď ide ďalší človek oproti tebe? Oni za chvíli umřou. Ja to viem. Karma mi to vráti. Uklouzneme venku na kaluži, podľa mňa. Toto boli situácie, ktoré ma prekvapili, pretože ja som naozaj nečakala, že spoločnosť si sadne, alebo že spoločnosť padne na zadok skrz toho, že ja mám dieťa. Ja sa k tomu naozaj snažím pristúpať tak, ako sme sa bavili minule, že ideš v metre, ideš v tramvaji, tvojou úlohou je si to nejako zariadiť, že vieš, veľa matiek sa sťažuje, prišla stará tramvaj, ako som ja chuderka mala vyniesť kočík. A ako mal ísť vozičkár proste, keď príde stará tramvaj. Ako má ísť dôchodca na invalidnom dôchodku, ktorý proste nevie výjsť tie schody. To nie je iba ako, že ty matka. No tak musíme si někdy jako přiznat, že my nejsme ty hlavní hvězdy, že? No. Ano. Ale důchodci taky nejsou ty hlavní hvězdy. No tak oni absolútne nie sú hlavné hviezdy. A kým som ešte bola na rôznych takých tých skupinách, akože matky v Prahe a tak sa tam normálne sťažovala pani, že išla minule s kočíkom a oproti nej išla škôlka, hej? Čiže ona čakala, že ona čakala, že tých 12 detí a tie 3 učiteľky sa jej uhnú, pretože ona má kočár. A ukloní ešte, ne? Mohli sa jej ukloniť, presne. A potom, vieš, keď som ja išla po tej ulici, no, a videla som škôlku, pretože my bývame blízko škôlky, tak si vravím, že aký mimo musíš byť, aby si čakala proste, že sa ti tie malé deti, ktoré sa držia za rúčky a tie učiteľky sú vďačné, že sa za tie ruky držia, že sa uhnú tebe. Ja si myslím, že to je charakterem. Podľa mňa tá pani byla úplne stejná i předtím. Musí byť, však. S Kristinou sme boli minule v tej herničke a tam bola proste minža od prírody. Hej, ale tá minža mala 3 deti a mne tých detí bolo tak strašne ľúto, pretože... A ja som to nebyla. No, ale ona to bola hrozná ženská, že jedno z tých detí sa proste obúvalo a dalo si topánky naopak. Ona chytila totálny hysák, že keď sa ono bude k nej tak správať, tak aj ona sa tak k nemu bude správať. Toto vravíš 3-ročnému decku. Chudák dieťa má samo čo robiť so sebou, ale ty máš tých 40 rokov, ty sa máš vedieť správať, ty máš vedieť regulovať tie emócie, ale nie 3-ročné dieťa. Ale on člověk, než se naučí regulovat emoce. Sama si, hele, teďka seřevala si důchodce, teďka říká, že má regulovat emoce. No tak ale dobré, ale paní měla vědět, že má sama dojít Pozor, někam ja pri bezbrannom človeku sa snažím regulovať emócie a potom sú tu dôchodca. Ťažko sa aj... No mne sa súdi ľahko. Tobě se soudí lehko, já vždycky mám takový jako dá se jako pochopení, protože no vůči všem prakticky. Vieš, ale toto je to, že ty máš problémy, tak to neznamená, že si ich budeš vybíjať na tom dieťati, veď preboha je toto tvoje dieťa. Ale kolikrát ti to ujede, ani nevíš, to je stejný, jak když... Ale tak to rieš potom. No to jo, to neříkám, že... Keď ti to ujde, tak presne vstup si do svedomia, že bum, výkričník, teraz už naozaj potrebujem... Pomoc, jasně. Pomôcť. Ne, to jo. Já jako miluju ty lidi, rozumíš, všechny prostě. Takže pro mě je to hrozně takový náročný. A já jsem nosila tričko Nerozprávajte na mě. Ľudia nie sú moja krvná skupina. Proto se tak hezky doplňujeme. Ale pro mě je to jako hrozně náročné a prostě hned přemýšlím, jako, jak oni se asi měli a jak to vnímali, rozumíš? Je pravda, že tým materstvom naozaj si človek vstúpi do svedomia, pretože keď nemáš pomoc, je to hrozně ťažké, keď máš 3 deti. Ale prostě už keď nemáš pomoc pri tom prvom dieťati, tak ako... Ale taky mohlo být, že měláš 3 a třeba se na ní vysral ten chlap, rozumíš? Jako nevíš, prostě ty nevíš, co prožívají ty lidi. Já neříkám, že se sebou nemá pracovat, ale někdy i já jsem se dostala do stavu a tím se nechci omlouvat a nechci to jako nějak omlouvat, ale prostě někdy jsi ve stavu, kdy to fakt nedáš. A nedáváš to třeba měsíc před menstruací, že je člověk úplně tak nasaný, že tě nasere úplně všechno, rozumíš? Jako, a to si nechceš vybíjet na dětech. Samozřejmě, že pak se jim omluví, že jsi na ně řval. Jo? Taky samozřejmě mi říká moje dvojka, jako mámo, nebuď nasraná, nebo jo, rozumíš? Ale
To prostě Nie, je pravda chvíle, a príjmam feedback, že jednoducho ľahko sa súdi človeku, ktorý sa na to pozerá z tej nezainteresovanej strany a že každý tie podmienky doma máme iné a že podmienky pani môžu byť hociaké, len veľmi mi je ľúto toho, keď vidím, ako proste 40-ročná žena kričí úplne nezmysly na to 3-ročné dieťa, pretože... Já jsem vždycky byla za to, aby jsme si ty naše děti měnili po 14 dnech, víš? S manželom? Ne, se všema, že bychom udělali takový kruh jako rodiny, nebo jako s kamarádkama, který mají taky děti a který mají podobnou výchovu. A že bychom si měnili ty děti, protože prostě ty děti jednou za čas tě prostě serou. A kdyby si je Ale prečo s podobnou výchovou? Prečo některé mají jakože diametrálně odlišnou výchovu? No, protože kdyby moje děti přišly no já nevím. Tak by byly disciplinované, paní ne, Bože, tak by měli trauma, že najednou budou muset jít na stole a ne v posteli, rozumíš? Vidíš? Chudáci. Ale toto je presne to, že proste, keď to moje dieťa príde do reštaurácie, tak ono nepozná, čo je to. Ale to teraz akože nevravím na teba. Ale hej? tam není postel. Tam není postel, takže oni taky, že jo, za stolem. Ja no nevím, dobre. Co si myslí, ona nebyla s náma v restauraci, myslí si, že oni tam lezou po stole. Nelezou, takhle. Si mi vravela minule, že pravda, po stole. Že jsme teďka byli na zmrzlině a tam jsem se otočila jenom tak na vteřinku a najednou ta moje jednička stála na stole. Ja v tej disciplíne vidím cestu proste. Tak, ale nikdo tam nebyl. A já jsem jí dala dolů. Vieš, ale toto je presne to, čo ja budem musieť riešiť s mojou psychologičkou, že či tým, ako budem určite náročná aj na to dieťa a tou disciplínou, ktorú tak nejak prirodzene v sebe mám, že či jej tým nebudem ubližovať. No ale já si zase myslím, že děláš, co nejlíp můžeš. Ale to, že já tu disciplínu nevyžaduju, je zase tím, že po mně vyžadovali ty rodiče. Fakt? Vyžadovala tvoje máma po tebe disciplínu? No moje máma zrovna ne, ale třeba můj nevlastní táta, jo. Mm-hmm. Jo, že jsem tam cítila, že prostě pro mě ty hranice byly až moc jako úzký. Vidím to i v mý výchově, i v tom, jak já funguju v životě, že prostě ty hranice, které mi byly vytyčené, když jsem byla malá, mě pořád jako pronásledujou. To je veľmi hlboká myšlienka na záver. Nechcem to pokaziť hlúpým vtipom. Bolo nám tu s vami dneska veľmi dobré. Budeme sa na vás tešiť o týždeň. To bolo dosť dobré dneska, počúvaj. Ja som taká rada.